Nyní se nalézáme na dnešním náměstí svatého Jana Pavla II. Je to ulice vlastně Soukenická, která vedla k pivovaru, a budova děkanství, hospodářský trakt budovy děkanství, kdy průjezdem se vlastně vstupovalo do ty budovy děkanství, kterou vidíme na pozadí. Z dnešního pohledu je zajímavá pivovarská vodárenská věž. Ta v průběhu času zanikla při rekonstrukci pivovaru na nové využití. Architekti ji nějakým způsobem naznačili, takže tady můžete srovnávat, jaký byl inspirační zdroj. Jinak postupem času pivovar začal zabírat i měšťanské domy, které navazovaly. Jeden z těchto domů byl i městským chudobincem. Jinak je zajímavý tento dům, který z tohohle pohledu se nám prakticky zachoval věrně i s tím medailonem Panny Marie s Ježíškem, ten je tam stále zachován. Mohli bychom tu fotografii datovat vlastně podle tohohle domu. To je dům Petrofa. Je to rok 1905, kdy byl postaven na parcelách dvou domů. Ta přední část toho domu, ty zadní domy potom byly zbořeny, ty, co nám tady vykukují. Byla to ohromná novostavba, na ty fotografie můžete sledovat, jakým způsobem se zvyšovala jako zástavba. Vlastně máme tady jednu úroveň, to je ten hospodářský trakt děkanství, patrně v tom byly nějaké stáje, protože tehdejší doprava to byly vozy, takže bylo potřeba mít tady v uvozovkách garáže pro koně, tedy stáje. Pak se nám ta zástavba povyšuje o další patro a ve 20. století se ta výšková hladina proměňuje velmi výrazně. Hradec Králové má to štěstí, že v tom historickém jádře těchto objektů vysokých je jenom málo, to znamená, že doplňují ten vývoj architektury, ale nezpůsobili zásadní proměnu vzhledu toho města.